Takže čus, dámy a pánové, dneska tu máme další video a dneska to je takový neodvyklý video, kde budeme tady sbírat síly, takže jdeme na to. Tak vidíte, a není tu krysa, takže můžeme. Jaj, no tak to ne. To ne. Dobrý, můžeme jít dál. Tady jdeme, nevím kam jdeme popravdě, ale doufám, že jdeme správně. Máme tu pevný cheese. Ty kráso. Tak dámy a pánové, toto bylo hodně. Teďka jsem tu někde slyšel krysu, ale nejde za námi. No tak to se šlo hodně blbě. Druhý cheese. Druhý z 9 a dámy a pánové, myslím, že můžeme jít dál. A doufám, že se dneska jako bude dařit. Bude to mít hodně zhlédnutí. Hello there. Ty kráso. Čete, tak já jsem se hodně polekal. Já jsem myslel, že ona jde jakoby tou druhou stranou. Dneska to bude hodně těžký. Já se přiznám, ono to bude hodně těžký, ale... Hej, můžeme již říct takové sám, co dělá? Dobrý. Kamo, co to je to? Hoši, můžete mi vysvětlit, jak to, že je tam ta krysa? Dobře, jdeme tady tím směrem, bo já se zabiju. Tady už není. To je super. Dobře, vrátím se zpátky. Znova jsem slyšel kroky. Ty vole, tak jaký stav? Kamo, oni jsou tady dva, že jo, že jsou tady dva. Hej, oni tady normálně jsou 5 milionů, hej. Tak pojď. Ty vole, já to nedám. Prostě oni jsou tady furt jsou tady. Já nevím. Z 9. Padám do safe zóny, nevím proč, ale bojím se, jako nevím proč, ale... Ty kráso, ona je všude. A few moments later. A co, holky? Co? Co budeme dělat? A jdeme. Až jdeme ji pronásledovat. Mission failed. We'll get them next time. Ty vole! Hoši, nevím, jestli to byla nějaká ruka, nebo to byla
krysa, ty kráso. Fuh. Tady tohle video už natáčím 7 minut a 40 sekund. Hoši. Tak jo. Další pokus. Fuh, já jsem šel jinakým směrem. No tak to je super. A co mám tady dělat? Hoši, dáme reset. Ne, prostě dáme reset. A víte co, zkusíme to znova. Fuh, čete. Co melu. Hoši, natáčíme skoro 10 minut. Je to na moje první video docela dost. Četa. Videí. Hoši, co milu. Dobrý. Ne. Ty vole. Co to bylo? To bylo za zbyt. Já jsem se znovu lekl. Dámy a pánové. 30 lajků, jestli dáte, tak dám druhý díl. A jdeme na to. Co? Jdeme na to. Ne, znovu je mi tam krysa. Je tam? Není. Jdeme. Dělej. Jo. Já jsem šel jinakým směrem. Jo. Yes, hoši, je to tam. Na poslední pokus jsme to dali. Jo, hoši, lepší být nemůžu. 5. z 9. Hoši, nedávám to. Musím to hrát celého znova. Dámy a pánové, toto je konec videa. Fakt tohle nedávám. Mám na to nervy, kašlu na to. Takže dámy a pánové, pro další díl dejte 30 lajků, jak jsem říkal, a čus.